ahoj. Já vám dnes připravím národní brazilský short drink koktejl, jmenuje se Caipirinha. Je to vlastně drink odvozený z názvu Caipiro, což vlastně znamená v portugalštině burán, vesnický člověk, křupan, nebo ten, co seká třtinu. Vznikl vlastně tak, že plantážníci, kteří vlastně nasekali třtinu, tak jim zbyly taky nějaký zbytky. Ty si potom vzali k sobě domů, vypálili si z toho rum nebo pálenku a tím, že byl ten rum byl hodně surový, hodně silný, tak si vlastně k němu museli přidat limetku, třtinový cukr, promíchali, no a vlastně takhle vznikl tenhle ten národní koktejl. Teď si ukážeme, jak se vlastně tahle ta caipirinha připravuje. Vezmeme si vlastně čerstvé, krásně opláchnuté limety, nakrájíme. Takže takhle krásně nakrájenou limetu celou vezmeme, vložíme do míchací sklenice. Potom vezmeme lžíci třtinového cukru. Lžíci a půl je menší. Vezmeme si madler. Takhle jsme si to krásně rozmačkali. Vezmeme si led. Naplníme úplně doplná. Brazilskou pálenku, kašásu. Kašása je rum z cukrové třtiny. V Brazílii jich spousta druhů, něco okolo 300. Nicméně už je k sehnání krásně tady u nás, už docela dlouho, takže se vůbec nemusíte bát. I tu naší seženete tady u nás v obchodech. Schválně leju ze dvou lahví, protože když se ty caipirinhy připravuje hodně, tak nám to vlastně urychlí celý proces. Narazíme. Tak se pošiřujeme. Tu caipirinhu vlastně promícháme opravdu poctivě, aby se nám krásně cukr rozpustil a promíchal s rumem a s limetou. Tak, naservíruju. Krásné brazilské barvy a můžeme podávat. Tenhle ten drink si krásně vychutnáte třeba při fandění našim olympijským sportovcům a ještě vám krásně přiblíží vlastně atmosféru Ria. Dejte si pozor, kdybyste třeba při rozběhu Zuzky Hejnový si to s těmihle drinky přehnali, protože se taky nemusíte vlastně dočkat finále, u kterého byste mohli usnout.